100% obmanutých lidí přijíždí sudá. Pracovní vykořisťování je stělesnění mobbingu a bossingu. Hele, počkej, nereš to, pojedeme na ubytovnu a prosím tě, neříkej, že se to stalo ve výrobě. To je prostě trhovle lidmi v современном мире. Тогда мы открыли вот сундук Пандоры, так сказать. Přátelé, dneska podle údajů OSN ve světě žije od 282 milionů migrantů, což činí zhruba 3,2% populace naší planety. Z tohoto počtu 169 milionů jsou pracovní migranti. Dnešní Česká republika je domovem pro 650 tisíc různých migrantů z různých koutů světa. Lidi sem přijeli z absolutně různých důvodů. Někdo sem přijel pro studium, někdo tady našel lásku, někdo tady našel politický azyl. Ale převážně lidi sem jezdí za práci. Přestože migrace do České republiky je kontrolována, v praxi se potýkáme s fenoménem pracovního vykořisťování, což není vlastně právní pojem. Je to součást jedné věci, která se nazývá obchod s lidmi. Pohovořili jsme s představiteli neziskových organizací, s právníky, s představiteli občanských iniciativ a sdružení, nebo také s přímými oběťmi, abychom zjistili, jak pracovní vykořisťování v Čechách vypadá, jaké má formy a co to vlastně je. A ono, pracovní vykořisťování samo o sobě není klasický právní pojem. Je to vlastně takový pojem, který je nadřazený jiným aktivitám nebo jiným formám vlastně donucení. Kořistění nebo profitování z práce někoho jiného pod různou mírou donucení. To znamená, že někdo je donucen něco činit, služby, práci a někdo jiný z toho kořistí, to znamená, že z toho má neoprávněný profit. Изначально это вроде все так красиво говорили, что украинцев никто не тронет, украинцы будут работать. На самом деле, когда все произошло, это, ну да, мы почти год проработали, и меня повысили это помощник мастера или стакан, значит, должность стакан. И сидели, было такое совещание, и эта старшая мастер, она говорит, что, ну, в общем, украинцы должны пахать. В общем, спуску им не давать. Они будут работать, никуда они не денутся. Они тут зависят от документов. Все они должны работать. Мы должны их держать в руках. Ну, такие нелестные отзывы о украинцах. Я на нее смотрела, сидела, не отрывая глаз. И она поняла, что я понимаю чешский. И могу ответить, и говорит, вы что, понимаете чешский? Я говорю, да. Ну, вы же ничего не слышали. Дальше говорить было не о чем. Другие девочки говорили, что слышали, что она говорила, что украинцы – это лимоны. Нужно поднимать нормы, они будут работать, мы их выжмем и выбросим. To jsou ale jenom některé z forem pracovního vykořisťování, lomeno obchodu s lidmi. Sem také patří nucené žebrání například, nebo nucené páchání trestných činů. Různých forem pracovního vykořisťování můžeme najít několik, ale všechny oni mají své charakteristické rysy. Bude záležet, jestli se budeme bavit o klasickém obchodování s lidmi, tedy už tom trestném činu, nebo jestli se budeme bavit o vykořisťování. Jsou tam určité společné znaky, nebo některé znaky, které nacházíme ve většině případů, a to je horší pracovní podmínky, dlouhá pracovní doba, omezování třeba pohybu osob, které tam pracují. Někdy tam může být třeba zabavení dokladů, zneužívání tísně nebo neznalosti jazyka, může být další rys, špatné smlouvy. Často jsou třeba nevyhovující pracovní podmínky i ve formě třeba bezpečnostních prostředků. Velmi často ti lidé pracují na jiných pracech a v jiných pracovních dobách, než bylo domluveno. V podstatě je tam absence nějaké možnosti rozhodovat se a možnosti ty věci ukončit bez toho, že by to pro ně znamenalo nějaké následky, které by byly velmi vážné. Jaký pracovní úraz, nějaký drobný, tak většinou přijede koordinátor a říkne, hele, počkej, nereš to, pojedeme na ubytovnu a prosím tě, neříkej, že se to stalo ve výrobě, řekni, že to stalo doma a my jsme ti to uhradím a v pohodě. To znamená, to je jako první zvonek, který se musí
rozumět člověk, že on je tady nelegální. Jinak by to fungovalo úplně naopak, že prostě zavoláme sanitku, přijede, vyzvedne a je to v pořádku. Během příprav na tuto reportáž jsme pohovořili s více než 50 lidmi obětmi pracovního vykořisťování a zjistili jsme jeden zajímavý detail. Většina lidí naprosto odmítala mluvit o svých zkušenostech. Proč tomu tak je, o tom pohovoříme o něco později. Mezi těmito lidmi byl ale jeden pán, který nás požádal nezmiňovat ani jeho jméno, ani konkrétní profesi. Jedině řekneme, že to je občan jednoho ze států Evropské unie, který dříve byl součástí Sovětského svazu. Pán přijel pracovat do dřevařské továrny. Na počátku všechno bylo v pořádku, jenom pracovní podmínky byly obtížné a bezpečnostní opatření se občas nedodržovala náležitým způsobem. Jednoho dne se pan dostal do nepříjemné situace. Během práce, kterou on vykonával každý den, stroj uřízl kus jeho chodidla, kvůli čemuž pak celé chodidlo mělo být amputováno. Zaměstnavatel nechtěl řešit tuto záležitost a pak pan byl odvezen na ubytovnu. Tam přijeli lékaři a jim pan měl pak vysvětlit, že ten případ se stal mimo pracovní dobu. Bukvalně neděli nazad já vrnul se z Mladé Boleslav. Я был на заводе «Молодой Болеслав», где работал наш парень, молодой парень, которому оторвало ногу. Его ногу могли спасти, но именно старшие смены, которые там были, дали распоряжение пожарникам, которые приехали, МЧСники, не разрезать ленту и достать ногу, а вырывать ногу любой ценой, как уже получится. Они, вырывая ногу, ее настолько поломали, покрутили, разорвали, что пока его привезли в больницу, врач уже ничего не мог делать, и ее ампутировали. Когда ему ампутировали ногу, во время вот этого всего стресса, человек не знал, куда обращаться, что делать. Ну, представьте себе, у него здесь только одна сестра. Находятся мошенники, быстренько, я их по-другому не могу назвать. Говорят, мы юристы, мы вас будем защищать. Отправляют им договора. Эти подписывают договора, не понимая, что происходит. Через месяц времени, не получая никакой информации, они к нам обращаются, говорят, слушайте, у нас такая ситуация, мы не понимаем, что происходит, нам никто никакой информации не дает. Ни протокола, который должен был быть составлен в ту ночь, ни одной бумажки из страховой, ни одной бумажки из больницы, вообще никаких бумаг нет. Мы взяли тогда сразу на себя инициативу, поехали туда, провели внутреннее расследование, и оказалось, что через эту агентуру, которая уже как бы нашла другого, ну, этого адвоката, который решал эти вопросы, этот адвокат решил этот вопрос в стоимости 50 тысяч крон. То есть инвалидность молодого пацана, которому 23 года, адвокат уже порешал это за 50 тысяч крон. Но, слава богу, мы успели написать отволание. Мы быстренько дали другого адвоката, и сейчас вот этим случаем занимаемся. Pracovní vykořisťování samo o sobě je opravdu světovým problémem. Podle údajů OSN zhruba 2/3 všech pracovních migrantů žije ve státech s velmi vysokou úrovní života. A to, o čem jsme teď hovořili, děje se právě tady, v České republice. A nakolik je problém pracovního vykořisťování velký nebo podstatný v České republice? Já si myslím, že stejně jako v celé západní Evropě a to problém je. A myslím si, že tím, že je tady snaha o vlastně stahování dolů té ceny lidské práce, tak samozřejmě je zapotřebí hledat pak pracovníky, kteří budou ochotní pracovat za menší mzdu tak, a tím pádem dochází k tomu vykořisťování. Myslím si, že to problém prostě je a obávám se, že některé právní předpisy tomu v podstatě nahrávají, zvlášť u cizinců, jako je třeba ta změna cizineckého zákona, kdy při získání zaměstnanecké karty je ten pracovník vázán nebo pracovnice vázání na 6 měsíců toho zaměstnavatele, tak tam samozřejmě ta pozice toho pracovníka je mnohem slabší. Ona obvykle je slabší, než je pozice zaměstnavatele, ale tady je ještě oslabenější a myslím si, a vím to z praxe, že to vede k zneužívání vlastně těch pracovníků. Samozřejmě ne všemi zaměstnavateli, ale je to, myslím si, že zákon by měl vždycky chránit toho slabšího a tady si myslím, že chrání zaměstnavatele a jeho ekonomické zájmy a v způsobem, který není přiměřený, podle mého názoru. Finanční otázka je první, která se prostě tady funguje. Když je tady vyplata víc a agentura ti nabízí prostě zdarma ubytování, zdarma odvoz do práce, to znamená, že všechno, co se tady dostaneš,
to se všechno můžeš odložit. Je zapotřebí říct, že to nejsou jenom cizinci, ono i čeští občané a občanky se stávají obětí pracovního vykořisťování. Tam si myslím, že určitý společný rys, a znovu se budu vracet k tomu, že je to i společný rys obchodování s lidmi, je zneužití situace, zneužití nějaké zranitelnosti toho člověka. Jenže otázka zní, že ten plat v Ukrajině má moc velký rozdíl. Když si bydlíš v hlavním městě nebo si bydlíš ve vesnici. Takže sem asi nepřijedou lidi, kteří bydlí v Kyjevě a mají tam nějakou práci svoji. Takže většinou přijedou lidi, kteří bydlí v nějakém krajském městě nebo ve vesnici, protože ten výplat asi tak dvakrát míň, než tady máme v Čechách. Dneska v České republice můžeme identifikovat 10 největších komunit, a to jsou Ukrajinci, Slováci, Vietnamci, Rusové, Němci, Poláci, Rumuni, Bulhaři, Mongolové a Britové. Německo a Velká Británie jsou státy s velmi vysokou úrovní života a velmi vysokými příjmy, 32 a 36 tisíc eur přiměřeně, podle údajů Eurostat. Co se týče jiných států, tak tam je situace odlišná. I když mezi evropskými sousedy České republiky ten platový rozdíl není až tak velký, pokud se podíváme na východ, tak tam opravdu je vidět tu finanční propast. Finance jsou pravděpodobně jedním z hlavních důvodů pro migraci. Jde o to, že tady lidi v krátkém časovém úseku dokážou vydělat o mnohem víc, a než by to dokázali vydělat doma. Tyto peníze potom odešlo zpátky do zemích svého původu a z těchto peněz si budou živit svoji rodinu, postaví lepší barák, zajistí lepší vzdělání dítěti, anebo použijou ty prostředky za jakýmkoliv jiným účelem. Ten lístek na západ, respektive ten americký sen ve východní nebo střední Evropě, se tak stává cílem pro statisíce lidí na celém světě. A právě z tohoto důvodu lidi jsou ochotni vykonávat jakoukoliv práci jenom, aby dostali zaplaceno. V jakých oblastech nebo v jakých sférách se nejčastěji potýkáme s pracovním vykořisťováním? Myslím si, že a jsou to prostředí, ve kterých je zapotřebí relativně velký počet pracovní síly, kterou není zapotřebí příliš nějakým způsobem zaučovat do té práce. To znamená velký počet pracovní síly na relativně nekvalifikované práce. Je to v основном строительство, потому что хорошие специалисты украинцы они строители. Женщины многие работают по кухнях и по уборках. Вот это такие два основных направления, где работают наши. Если взять сезонные работы, так это поля, сборка урожая. В ту хвилі про того обходника з людьми, чи про того використовувателя, та інвестиція до тих людей є чисто якоби матеріальні, дуже єднодуха. Привести людей, замістнати, нехати працювати, використовувати є, а пак в моменті, коли се розгодно одеїт, так та страта є мала. V momentě, kdy je zapotřebí investovat vlastně do nějakého vzdělání nebo zaučení do té práce, tak samozřejmě ztráta toho člověka je potom větší ztrátou pro toho obchodníka. A řekněme si na rovinu, vykořisťovatelé a obchodníci s lidmi, stejně jako jiní pachatelé závažných trestných činů, jsou většinou lidé poměrně pragmatičtí a chytří. To znamená, že si to spočítají. Takže když si vezmete tuhle podmínku, že to bude relativně velký počet pracovníků na práci, na kterou nemusíte lidi dlouho učit, tak se dostaneme k sezónním pracím, to znamená v zemědělství, kdekoliv potřebujete prostě větší počet na sklizně, na různé aktivity. Dostaneme se na stavby, do služeb, ať už jsou to úklidové služby, nebo i si myslím, že třeba ve stravování a podobně. Ale občas se zapomíná, že můžou být pracovní vykořišťovány i pracovníci ze zahraničí, kteří pracují právě v mezinárodní společnosti. Jeden software developer pracoval přes čas, měl noční práci, pracoval o svátcích, a tak dále. A nedostal za to žádný příplatek, žádné náhradní volno. A myslel si, že je to v pořádku, že je to tak dano, že nemusí za to mít nic. A prostě nevěděl o svých právech nebo o svých nárocích. Měl jsem problémy s minulým zaměstnaním, jelikož jsem si zjistil, že zaměstnavatel neodváděl žádné daně. Zjistil jsem to po 9 měsících, když jsem chtěl jít k doktorovi. Zavolal jsem zdravotní pojišťovny a
tam mi řekli, že jsem vůbec nepřihlášen. Potom šel jsem za šéfovi a chtěl mu prokázat, že on mě doaděl daně a žádné jiné služby. A také jsem chtěl se zeptat ohledně peněz. Když jsem mu o tom řekl, příští den dostal jsem smlouvu o rozvázání pracovního poměru. Také věděl jsem, že zaměstnání v České republice se liší od zaměstnání v Kazachstánu například. Věděl jsem, že tady lidi dodržují pravidla a zákon a pravidla a nepodvádí svých zaměstnanců. Jsem tam nastoupila na pozici event manažera. A práce se mi moc líbila, ale to se tak prostě stalo, že jsem nastoupila o týden po termínu výplaty mzdy. Proto když jsem za 3 týdny vůbec nic nedostala, tak jsem myslela, že to je kvůli tomu, že jsem prostě nastoupila pozdě. A myslela jsem, že když tady odpracuju jako celý měsíc, tak pak mi vyplatí prostě peníze za měsíc a ještě ten zbytek, jako vlastně ty 3 týdny. Takže když jsem za 2 měsíce práce nedostala ani korunu, začala jsem pokládat vlastně otázky, a kde jsou moje peníze. Začala jsem chodit za paní ředitelkou a ona mi začala prostě říkat, že nějaký problém, existuje nějaký problém ze strany sponzoru, že financování je špatně a nikdo nemůže podepsat nějakou smlouvu, proto ona taky nemůže dostat žádné peníze. Začala mi pořád slibovat, že já tu výplatu dostanu zítra, pozítří, za 2 dny, za týden, ale 100% všechno dostanu. Jeden, že musím trošku počkat, jsem určitě čekala, protože to zaměstnání mě celkem bavilo, ale za chvíli už, no, už jsem neměla žádné peníze, tak to už mě přestalo tak moc bavit. A první plat jsem vlastně dostala 31. května, to více než 2 měsíce a ještě tak 3 týdny od nastupu. Proto jsem musela jsem si sednout vedle dveře a řeknout, že nikdo nevejde a nikdo neodejde prostě z práce, pokud nedostanu své peníze, že nikdo nepůjde domů, nikdo nepřijde sem a já budu tady sedět a čekat prostě na peníze, pokud je nedostanu. Vlastně jsem v ten den byla pouze jediná, kdo z celého kolektivu něco dostal, protože nás bylo tam asi 8 a byli lidi, kteří nedostávali ten plat i 4 měsíce, i 6 měsíců, takže jsem opravdu byla nucena prostě za své peníze bojovat. It was on Facebook, in a Facebook group where people search for job in Brno. And there was an agent to offer me a job, so I applied and we closed the deal. I gone through interview, then I got the job. Actually, frequently every month or every second, third month, I got some. My salary was calculated a bit wrong, and it's usually less than I should have. But as an employee, I work for them. Why do I have to make sure they pay me the right money? Často se dochází k tomu vykořišťování právě i hned na začátku. Většinou lidi nemají u sebe ani pracovní smlouvu, ani nějakou dohodu, nebo smlouvu o budoucí pracovní smlouvě. Nic. Žádný doklad, žádný dokument, žádnou dohodu. Ty problémy začínají z Ukrajiny z toho momentu, kdy lidi už obmanují na tom, že berou u nich peníze za vakanci. Není pojetí platných vakancí. Человек, приезжая сюда, он платит за вакансии, платит за дорогу, платит за жилье, а в конце его обманывают. Že většinou nějaká agentura personální, která jsou v Ukrajině, mají smlouvu s nějakou agenturou, která jsou tady v Čechách, a tato agentura mají smlouvu s jednou fabrikou, druhou, třetí, pak nějaký sklady, něco takového. Takže například aktuálně teďka nějaká firma potřebuje lidí na výrobu. A začínají to nabírat v Ukrajině. Oni začínají nabírat, ale už tady má plno.
i když člověk přijede sem a bude to asi tak za měsíc a půl, tak už ta výroba nepotřebuje lidi. Potřebuje lidi nějaká jiná výroba, která má úplně jiné podmínky, úplně jako jinou vyplatu a tak dál. Tím pádem člověk, který se těší na nějakou lehčí práce za nějaký větší peníze, že právě musí být finální kontrola nějaký výroby, že prostě musí tam kontrolovat vizuálně, mačkat nějaký tlačítka, OK, NOK. A když dorazí do České republiky, zjistí, že prostě jde do úplně jiné výroby, že bude dělat z kůže, natahovat, něco takového dělat, a to prostě je úplně jiná realita. Většinou je to přes nějaké zprostředkovatele. Já bych nechtěla tomu říkat agentury, protože si myslím, že velmi často to nejsou agentury a jenom se jako agentury tváří. Víme, že často jsou používáni k náborování, k tomu, aby ty lidé akceptovali tu nabídku, tak jsou velmi často používáni jejich jako spoluobčané v uvozovkách. Jo? Že prostě někdo přijede a řekne, já jsem to zkusil, bylo to skvělý, sice jsem pracoval hodně, ale těch peněz. A můj šéf říkal, že jsem tak dobrý, ať najdu prostě pár chlapů nebo pár lidí u nás doma, protože jich chce víc. Jo, a to může být, že už pak v tu chvíli, v momentě, kdy ty lidé na to kývnou, tak i zajistí okamžitě dopravu a podobně. Posredníky, agentury, různé schémy jsou, absolutně různé. Я не наговариваю на все агентуры, на всех посредников. Из них очень много есть хороших, порядочных людей. Я знаю таких порядочных людей, на которых работают люди даже во время кризиса, не только вот этой пандемии, еще много лет назад. Они продают свои автомобили, свою недвижимость, они рассчитываются с людьми. Но они имеют свое имя, и с ними никогда нету проблем. Все вот эти молодые, которые сейчас выскочки, предприниматели, посредники, молодежь, которая не понимает, куда она влазит, молодежь, опять-таки, пользуется этой наивностью, доверчивостью молодежи. Ему говорит, приведи, нужно на работу 20 человек. Он едет к себе в село и говорит, мне нужно 20 человек, заработаем денег, все. Он привозит их сюда, понятно, без документов, они сюда въезжают нелегально. Они отрабатывают на стройке, допустим, 2 месяца. Потом он идет, говорит, дайте денег, мне надо, ну, людям отдать. Они говорят, а мы тебя не знаем, ты кто такой? Он говорит, ну как, у меня люди работали. Он говорит, мы ничего не знаем, давай там, иди отсюда, мальчик, мы сейчас полицию вызовем. Этой вакансии заманивает людей, а потом, когда человек приезжает, они говорят, ой, извините, нет набора, нет мест. И потом просто предлагают любое другое угодное место. Девушка на ресепшене мне говорит, ну, можешь собирать вещи и уезжать. Я говорю, я не собираюсь ехать ни в какой Средачевский край, ни в город Колин, тем более. Я вот претендую на ту работу, на которую я рассчитывал. Я говорю, ну, на самом деле, у нас для вас нет работы. И все. Я говорю, так подождите, у меня есть разрешение на работу в Плзеньском крае. После чего девушка ухмыльнулась и сказала, я могу тебе таких разрешений сделать за час 20 штук. Samozřejmě tím, že agenturní zaměstnávání je složitější vztah, už se jedná o trojstranný vztah, kdy velmi často ten zaměstnavatel se postaví do role toho, kdo si pouze tedy najímá tu agenturu a je to vlastně na té agentuře vyřešit všechny problémy, které jsou se zaměstnancemi, tak je to takový jako krásný alibistický způsob, jak se vyhnout v uvozovkách zodpovědnosti za to jednání s těmi agenturními pracovníky. Takže tam si myslím, že to nahrává víc tomu vykořisťování a obchodování. Na druhou stranu tím nechci říct, že to agenturní zaměstnávání je úplně špatný. A ono, tenhle způsob prostě fungování je také zapotřebí. Akorát si myslím, že je tam větší prostor pro nějaké špatné zacházení s lidmi a hlavně agentury práce, které jsou fungující a vlastně pohybující se v mezích zákona, mají poměrně náročnou legislativu a podmínky a vlastně to, co musí splňovat, kdežto takzvané šedé agentury nebo ti, co se za agentury vydávají, tak mají mnohem větší prostor potom pro to vykořisťující jednání. A samozřejmě mnoho cizinců, zaměstnanců netuší, že se jedná o agenturu, která není vlastně agenturou. Jo, že je to schovaný zatím. To je biznis, který poměrně kvete, bohužel.
Co se týče papíru, je to vždycky legální. Otázka zní, v jakém to stavu. Protože některé agentury, oni mají takový pocit, že raději se zaplatit pokutu jedenkrát měsíčně na nějakou kontrolu, než každý měsíc hradit nějaké poplatky za lidi. Je to realita, tak to funguje. Bohužel. Молодые парни собрались, двое пацанов, сняли офис, красиво оделись, красивый офис. Дали объявление. Изготавливаем словацкие ВНЖ. Без предоплат, вообще без денег. К ним обратилось около 80 человек. Они приняли заявление от этих человек. Анкеты заполнили, копии паспортов, все сделали. Без предоплат. То есть люди на это очень сильно ведутся. И потом они в смс-ках разослали этим всем людям, что им только надо сделать справку о несудимости венгерскую, словацкую, чешскую, польскую и украинскую. 5 справок о несудимости. Понятно. 99% людей сказали, как я тебе сделаю с Венгрии, оттуда, оттуда. Они говорят, ну это такие у нас условия. Ну, в принципе, мы вам поможем. Мы вам эти справки сделаем за 5000 крон. И все. Себе и недовольных сплошь и рядом, что, ну, возможно, от кого-то другого они приезжают, им обещают одно, а по факту получают другое. Потому что человек, оказавшийся мошенником, он себя позиционирует как порядочный человек и изначально при трудоустройстве вам как бы дают такую картинку, что там и проживание такое-то, и зарплата у вас будет такая-то, и вы будете работать на таком-то предприятии, на котором вы конкретно хотите, а ты приезжаешь, и по факту получается абсолютно другое, что зарплата у тебя не 150 крон в час, а 103 кроны в час, что тебе дают спецодежду, а потом еще оказывается, что из тебя из этой спецодежды высчитывает 1000 крон. A nebo to může pak být proces, který se tváří velmi oficiálně, to znamená, že to jde přes nějaký kvazi agentury, a nebo to může být úplně oficiální proces, který ale potom se zvrtne na místě. Jo, že všechny ty věci, které se řeší v zemi původu, jsou v pořádku a jsou tak, jak mají být, ale potom v Čechách to funguje jinak. Наивность и наших людей, она просто зашкаливает. Плюс необразованность людей, лень людей. Наши люди, когда приезжают сюда, они свои проблемы перелаживают сразу же на агентур. Заплатив за вакансию, этот человек свои проблемы перелаживает на агентуру. То есть я тебе заплатил 300 евро, значит, ты мне должен. Самый большой распространенный вид мошенничества – это вот когда люди идут, работают без договоров, на честное слово, им обещают там 150-160 крон на час. Люди отрабатывают по 250 часов, после чего им говорят, выезжайте на Украину, мы вам вышлем деньги. Люди уезжают домой, понятно, у них виза закончилась, ближайшие 3 месяца они не могут сюда приехать, работодатель блокирует их, и все, и человек уже сюда переезжает через 3 месяца, не может не найти ни работодателя, ни где он работал, ни с кем он работал. Я в Ютубе увидел одного блогера, который себя так порядочно позиционировал, и, то есть он трудоустраивал ребят, но у него есть свой канал на Ютубе и у него есть свой сайт. После чего я созвонился с его помощницей, как потом оказалось, это, скорее всего, это была его мама. И меня заинтересовала одна вакансия на одно предприятие, которое называется «Роденсток». Она находится в городе Клатове, в районе города Плзень. Я ему перевел деньги. Все это стоило 120 евро. После чего я подался в визовый центр, подал документы в визовый центр и после этого просто получил визу. То есть 1 марта я уже был в Чехии и 1 июня я должен был уехать. Но как оказалось в конце,
На самом деле даже и набор не планировался на ту дату, на которую я хотел приехать. И этот человек, его зовут Максим, и этот человек начал мне предлагать другое место работы. То есть, по факту, он до последнего не говорил, что он является сотрудником агентства. Я даже не знал, от какого агентства я буду работать. По факту, я не заработал ничего. Я планировал на зарплату 150 крон в час. В итоге мне платили 103 кроны в час. К примеру, случай. Женщина звонит, говорит, мне должны 65 тысяч. Я говорю, как 65 тысяч? Это, говорю, за месяц? Она говорит, нет, это за 3 месяца. То есть ей частями давали деньги, но не всю сумму. Я говорю, кто у вас работодатель? Я не знаю. А где вы работали? Я занималась уборкой в торговом центре. Хорошо, а ваш агент или ваш куратор, кто вам давал вот залоги вот эти? Она говорит, подъезжает автомобиль, открывается окошко сантиметров 5, оттуда высовывается, там, допустим, 2000 корон, ей дают. Она берет эти 2000 и машина уезжает. Она даже в лицо не видит этих людей, на которых она работает. Это такой замкнутый круг. Опять-таки, люди должны читать. Сейчас интернет позволяет черпать такой ресурс информации, которого не было прежде. Моя мама здесь живет с 89 года. Я помню плюс-минус 90-е годы, как здесь людей обманывали. Я помню нулевые, как людей обманывали. Но тогда не было столько информации и обманывали меньше. Сейчас массовая есть информация, вы можете узнать про любую агентуру, про любую работу, про любого работодателя. Люди не читают, люди ленятся, люди наивно просто идут, становятся, работают, потом они говорят, все, мы жертвы, нас обманули. Pamatujete, jak jsem říkal, že hodně lidí odmítá mluvit o svých zkušenostech s pracovním vykořisťováním. Nabízí se otázka, proč? Odpověď je v tom případě velice jednoduchá. Lidi se bojí nátlaku na sebe, pokud se nachází tady v České republice, nebo se bojí nátlaku na svoje rodinné příslušníky, které se nachází v zemích jejich původu. Předtím, než jsem šel za advokátem, chtěl jsem vyřešit ten problém mírovou cestou, ale společnost začala vyhrožovat mi. А так, když jsem byl v kanceláři, chtěla, abych já podepsal nějaké neznámé pro mě dokumenty. Obchodníci s lidmi se stávají sofistikovanějšími, už vidíme míň fyzického násilí nebo přímo fyzického omezování osobní svobody, i když i to k tomu stále ještě dochází. Více vidíme takové to zneužívání či vyhrožování, kdy velmi často lidé přichází ze zemí, kde třeba důvěra v policii je naprosto oprávněně nulová a v momentě, kdy jim jejich kvazi zaměstnavatelé začnou vyhrožovat, že je udají na policii, že přijdou o papíry, že tady budou nelegálně, zavřou je, vyhostí je, těch možností je mnoho, jak vyhrožovat a jak vlastně ty lidi zastrašit. V tu chvíli člověk akceptuje mnohem víc a vydrží mnohem víc. Obratili jsme se na policii České republiky s dotazem, jakým způsobem jsou evidovány případy pracovního vykořisťování a případně jak se oni řeší. A k našemu překvapení dostali jsme následující odpověď. Státní orgány se tím samozřejmě zabývají. Už jenom ten fakt, že vlastně agentury práce musí být registrovány na Ministerstvu práce a sociálních věcí. To všechno jakoby zákonně se samozřejmě je tu snaha to regulovat. Nicméně obcházení zákona je stejně staré jako lidstvo, to znamená, nebo stejně staré jako ten zákon spíš než to. A tím pádem ta postižitelnost je vždycky zpětná. Jo? Tam prostě musí dojít k tomu činu, aby došlo k případně k jeho odhalení a postižení. Takže tam je to těžší. Ale nechci říct, že by se tím inspektoráty práce, ministerstvo nebo policie nezabývaly. Myslím si, že se zabývají. Ale průkaznost prostě vykořisťování a obchodování je poměrně náročná. To jsou jako obchod s lidmi je trestný čin, který vyžaduje opravdu hodně, hodně důkazů, aby byl prokázán a odsouzen. Я тут сложить интересный чин. Дело в том, что слишком много с 2016 года вот этих мошенников развелось, слишком много заявлений, поэтому они себе этим вообще даже голову не забивают.
Они принимают от вас заявление и ложат куда-то на последнюю полочку. У них, в принципе, своей работы хватает. То же самое здесь судовая система. То же самое, люди обращаются, пишут заявление. Опять-таки, это все отлаживается на какую-то последнюю полочку. Никто не хочет этим заниматься. То есть, получается, украинец обманывает украинца, и вот им это не настолько интересно. Вот если бы обманули чеха, тогда бы они вот сразу занялись более глобально этим вопросом. А так как страдают украинцы, то их здесь много, поэтому, наверное, они к этому так и относятся. Když se jedná o obchod s lidmi, tak tam jsou poměrně vysoké tresty. Závisí samozřejmě, jestli je to v rámci organizované skupiny, k jaké škodě dojde, jestli tam došlo k násilí a podobně. Ale bavíme se o závažném trestném činu proti lidské svobodě a tam si myslím, že se to pohybuje až v těch úplně nejhorších případech, podle mě až třeba do mimořádných trestů. Ale to je většinou, když tam dojde třeba k úmrtí ještě k tomu. Ale myslím si, že nedávno jsme měli rozsudek, kdy dostal 18 let obchodník s lidmi. Je pravda, že tam docházelo k poměrně intenzivnímu násilí. Je nesmírně důležité vědět, kde začínají a kde končí naše práva. Protože práva jsou dostupná všem z nás. Bez ohledu na to, jestli člověk pracuje v továrně, ve skladu, nebo vyvíjí chytrý software v kanceláři v centru Prahy. Problém s cizincemi, migranty, je ten, že lidi nevědí, netuší, kde začínají a kde končí jejich práva. A co se má dělat v případě, že oni jsou porušena. Co by člověk sám nebo cizinec mohl udělat, když se stal, nebo když má podezření, že je obětí pracovního vykořisťování? Vždycky se z toho samozřejmě může pokusit dostat sám, nicméně každý z nás, kdo žil v zahraničí, tak ví, jak těžké je to bez té sítě vlastně. Takže pokud nedůvěřuje neziskovým organizacím, tak bych řekla zkusit kontaktovat svoji komunitu. Cizinec by měl komunikovat i s neziskovými organizacemi, protože ty mají nejenom možnost poskytnout bezplatné právní poradenství, sociální právní poradenství, ale také i poskytnout nějaký networking. Proč jsem se neobrátila na neziskové organizace nebo na právníky? Vlastně protože jsem neměla peníze, abych platila nějakému právníkovi, a o existování nějakých neziskových organizací jsem vůbec nevěděla. A i kdybych dozvěděla, tak bych tomu neuvěřila prostě, že nějaká profesionální pomoc může být poskytnuta zdarma. Nic nedá za to zavolat anonymně na naší linku, kdy byť třeba tam může být nedůvěra v neziskovou organizaci, tak anonymní volání a ho neohrozí a my máme SOS linku, na které mluví naši konzultanti 6-7 jazyky, to znamená, že má šanci v určitý den, v určitou hodinu komunikovat prostě s někým, kdo mluví jeho jazykem a může s ním probrat tu situaci bez toho, že by my jsme znali jeho číslo a víme jenom to, co nám sdělí. A minimálně tohle mu může pomoct k nějaké buď sebeidentifikaci, anebo k tomu, že se rozhodne, jaké jsou možnosti. V závislosti, jak sebe ty organizace představují prostě. Вот насколько они контактируют с людьми. Потому что написать, сделать видеоролик это одна вещь. Совсем другая вещь, когда ты соберёшь 30-40 человек, до них донесёшь полезную информацию. A oni už jak sarafanné rádio dalšího budou to rozkazovat. Je to velmi důležité. Takže první věc, na kterou se obrátí lidi, takže musíš podepsat papír, který rozumíš, co je v tom papíru psáno. A když je tam něco psáno, když se ti něco nelíbí, tak musíš říknout, že já to nepodepíšu, mě to nevyhovuje. Jinak každopádně, každý problém, který si budeš řešit podle toho papíru, který je podepsán. A když nerozumíš, co jsi podepsal, tak vůbec nebudeš rozumět, co se musíš řešit. Podle vás, fenomén pracovního vykořisťování lomeno obchodování s lidmi je problémem systémním nebo individuálním? Já si jednoznačně myslím, že je to problém systémový. A je to něco, co existuje na celém světě, včetně České republiky, je to problém nevyrovnanosti rozdělení zdrojů a bohatství v podstatě ve světě, kdy to, čemu se říká bohatý sever a Česká republika do bohatého severu už patří, v podstatě žije na úkor chudších zemí. A
dokud bude potřeba ze strany těch lidí, kteří se narodili jako v horší situaci než ty u nás, pokud bude jejich potřeba pracovat a zároveň u nás prostě se bude neustále tlačit na cenu práce jako jediný kritérium, tak v tu chvíli to obchodování a vykořisťování bude existovat. A myslím si, že tomhle biznise se zoufalstvím, s lidským zoufalstvím jsme všichni účastníci a musíme si zamést na vlastní prahu. Je to už systémné, protože jeden uviděl, že u toho vyšlo, on udělal, druhému řekl, a to už teď, ona už jde jako systéma. Co by se mělo udělat, aby se ta situace změnila? Musíme začít každý u sebe. To znamená, že v momentě, kdy já budu hledat někoho, kdo mi bude pomáhat stavět, tak nebudu hledat toho, kdo to udělá za 0,0 peněz, a protože musí a protože mu nic jiného nezbývá, ale ocením hodnotu jeho práce tak, jak bych ji ocenila u sebe. Budu se dívat kolem sebe, nebudu zavírat oči nad jevy, které kdyby se děli mě, tak je budu řešit, ale když se dějou někomu jinému, tak si řeknu, no furt je to lepší než v zemi původu. To jsou všechno věci, které napomáhají obchodování a vykořisťování. Musíme být slyšet, musíme prostě mluvit o tom, že hodnota práce je stejná, ať přicházíte odkudkoliv, a musíme se snažit vidět i něco jiného, než jenom cenu a jenom co nejnižší prostě náklady. Musíme to brát tak, že tady všichni žijeme spolu a má to nějaký důvod. Pokud máme lidi, kteří se schopni pracovat nelegálně a kterých se nezajímá otázka, bude tam nějaká sociální podpora, bude tam nějaké pojištění, až pokud budou jsou ti lidi, tak budou ti zprostředkovatelé, který to nabízí. Jinak, kdybych každý člověk staral o tom, že bych pracoval tady jenom legálně, 100% legálně, tak ti zprostředkovateli bych tady neměli žádný příjem z toho, protože nebyli bych lidi, kterých bych dostal. Takže lidi jsou, kteří schopni pracovat a i na černo, a když ti lidi jsou, tak budou i agentury, budou i zprostředkovateli, kterým nabízí práci. Самое главное, я людям хочу порекомендовать одно. Никогда никого не бойтесь. Ваша правда – это ваше оружие, это ваша сила. Поэтому всегда делайте вашу правдой вашей силой. Никого не надо бояться. Это самое главное, что я хочу людям порекомендовать.